Krisa, laguje ti to. Tak. Teďka by to snad už mělo jít. Já vás vítám u tohohle livestreamu. Dneska tady nebudu ani vozit, počkat, kamero, otoč se na mě. No, to stejně není potřeba. Vítám vás u dalšího pátečního livestreamu. A dneska budeme hrát Minecraft, že jo? Asi. A je tady se mnou i Elipse. Čau. A nevím, budeme něco hrát, já tomu pořádně ani nerozumím, co to vlastně budeme dělat. Ale snad by to nemělo být úplně špatný, že jo? No, tak keď si nechápavý člověk, tak nevím, jako to pojde. A já jsem se spavnul úplně někde, než jsem měl být, takže no dobré, čiže kví Jane. Dobře. Takže. Dobre. Game 2 si daj. Tak, a jak jsem říkal, tak dneska bude to víc o tom Minecraftu. A dokonce dneska budu i víc číst ty komenty, protože jsem si sem dal druhou obrazovku, abych na to lépe viděl. Že jo? Mhm. No, takže můžeme začít asi, ne? Mhm. Wow. A takže můžeš asi říct, o co tady jde, já to vysvětlovat neumím, já to nevím. No, takže hráme tu mapu Monster Industries. O čo tu vlastně jde? Toto je taká mapa, není to skôr PvPčko, ale vypúšťame zombíkov a ostatné HVTe na opozitný tým, no. No. A napravo máme scoreboard a keď budeme mať 1000, tak potom vyhráme. A jako to získame, keď budeme mať 50 papieru, tak v baraku máme business room a za to si môžeme dať 25. Alebo keď umre niekto z toho druhého týmu, tak dostaneme 100. A ja jak tady kokot, akorát budu musieť biehať zas. Mhm, a potrebujeme papier, uhlie, pavúčie oči a také blbosti, aby sme si kupovali veci. Mám 59 papíru, 60. No tak daj. Nedám, to je můj papír. No tak daj. Možná, jo, no. No víš. No dob. A co ty tady teďka budeš jako dělat? No tak já půjdem koupit nám pracovníkov, který nám budou vyrábať papír. Jo, takhle nějaký otroky jako budeš to. Aha, už tu máme jedného, pojď se pozrieť. Počkej, já nemůžu, já tady těžím uhlí. Radši by som bral pavučí oči. No tak já nevím, že jo, na co se co tady používá. No tak můžeš jít ukázat trady, já to tu zatím budem sbírat. No dobře, takže co já jsem z toho tak pochopil, tak my tady budeme sbírat nějaký takovýhle blbiny. Pak přiběhneme sem, tady si naberem za ty papíry, tady koupíme nějaký věci na nás, nějaký armor, koupíme tady nějaký skeletony a creepery. Pak je pěkně vemem, doběhnem si tadyhle k tomuhle, tady do týhletý díry dolů a tady jim to budeme spavnovat těm nepřátelům na druhou stranu a oni s tím budou muset bojovat. To samý my, oni nám to budou spavnovat tady odsaď, že jo? Mhm. Hele, a kde je ten, o kterém jsem mluvil, že nám něco vyrábí? Ten pracovník, tuto je taká místnost a tuto zaměstnáváme pracovníkov. Počkej, teďka tady beru oči. Jaj, dobré. Já jsem strašně zaměstnaný. Jasné, já. Škoda, že tady nemám takovej ten mod, co mi, co když ho držím, tak rovnou běžím. No tak, koupil jsem dalšího pracovníka. Fakt? No. Tyjo, tohle tomu je tak zábavný, že to nikoho nemůže bavit, se na to koukat. No uvidíš potom, keď už, no však uvidíš. Co? Nič, jo, bude to potom sranda. Za chvíli na nás začnou útočit, já umřu. Přesně tak. Po druhý umřu, no to je jako lolko, tam já jsem taky přišel a hnedka jsem umřel a po druhý jsem umřel. A co mám s těma, joj, co mám udělat s těma očima? Já ti dám nějaký ten papír a ty nám půjdeš koupit Guardianou. Víš, co jsou to Guardiani? Jaký? No tak pojď sem.
No já už... tu rybu koupíš. Hele, a co mám, co mám hrát? Co mám žrát? A i to si můžeš koupit jedlo. Zbraně, brněně. Já mám strašný hlad. Jak jsi hovoril. Dobré, tak já budem běhat po těch prších plejtů. Dobře, a co, kam to teda mám? Takže mám koupit co? Koupíš tam, jako je ta ryba. Vidíš to? No a to je nám k čemu dobrý? No tak, to jim my tam vypustíme a... No však víš. A oni tam budou poskakovat, snažit se to zabít a přitom čtyřikrát umru. Ty gardiány. Jo. Mám jich 11, tak to mám všechno naházet? Můžeš, no. A můžeš jich aj pomenovat, jak na spavně máme kovadliny. Ale nemáš na to XPčka. Dobrý, jsem tam. Dobre. No a teraz sleduj. Já jdu skákat pro očička. Hej. Ok, já jdem dalšího pracovníka. Hej, no. Ale možná bychom si měli koupit meč, ne? No, aj to je dobrý nápad, ale já teraz idem takou taktikou, že čo najviac peňazí. 10. Oh shit. Dobre, to oni tam, oh. Co nám sem vypustili? Nič, zatiaľ nič. Já si idem. Ináč z tej čestky môžeš brať veci, jak tam má pracovníky nám. Pracovníci nám dávajú veci tam. Jo. Tak já vyrobím meč, tady jeden aspoň. Dobré. Počkat. A železnej papír? Stojí 35, takže ještě něco. Na, tu máš. Můžeš to koupit. A bariéra je k čemu dobrá? Bariéra tam je na nič, to je už konec tradeu. Aha. Jo, tak kdyby nám se něco přiběhlo. Tak. Ale tady jsou ještě nějaký papíry. Tak já ti taky koupím meč, jo? OK. Ty budeš kupovat výbavu a také. Jo. O, kámo, my už jsme toto raz hrali s Adamom. A my jsme prostě išli Guardian. S mým bratrem jsi to hrál. Ty jsi to hrál s mým bratrem. Nie, s tvojím brachom. Hele, tady máš ten meč. Díky. Já jdu pro oči. Aha, s tým Adamom, který tu právě s námi hrá. No. Hej, co tu tady tak. Píše ten Bob Slovák? Nineball? No já nevím, já to nepozerám. Hack the system. Nineball hack system. Proč chce hackovat systém? Nevím, asi ti to laguje, máš si to opravit. Já nevím, jestli to laguje. Tak se opýtaj. Tak laguje to, jestli to tam laguje, tak to napište. Já totiž ani nevidím, kolik lidí tam na to kouká. Jestli na to vůbec někdo kouká. Kdyby nám něco spavnuli? Oh shit! No, pozera. Oh shit. Oni tam spavnuli něče? No, hodně, asi tu umřu. Tu tam spavnuli, oh, jar. Kurňa, do prdele. Oh shit! Utíkaj. Jo, oni mě zabijou. Víš, co je to tusko? Co? Oh. Kámo, trošku ti to lehne, když čím. To je prdeli, tohle to. Oh shit. Oh, hebni, tyjo, skeletony nám sem nastaly. Joj. Tak už víme, kdo to vyhrá. Tyjo. Kurňa. Ne, dobrý. Kurňa, to není dobrý, tohle nevypadá dobře. No dobrý, no tak jsem. Dobré, jsem máme to. Ne. Já myslím, že prohrajem. Aha. No. Má asi někdo to vybrat. No nehodí. Počkej. Joj. Kosti nemáme. Jen 7 kurňa do prči. Víš, čo je na tom aj dobré? Oni nám skáčí po pressure plate-och. Na papíre. Jo. Dobré, pracovníci. Dobře, já jim tam taky nějaký naházím, jo? Dobré.
Chod na to, já umrem. Dobre. Je. Už to je sranda? Už se ti to zač... Ne, je to smutný. Že? Jau. Já jdem kupovat věci. O, oh, ne, skelík. Pevni. Mrcho. No. Tak. A co oni dělají? Já se k ním nesmím přiblížit, nebo to je takovej ten sonický něco, co na mě tady pouštěj? No tak oni na těba pouštějí jeden laser, nevím, co je to za laser. Prostě dělá asi hypnotizí s tím okom, co mají. Jo. A... Já jsem no, si prostě... koupit žrádlo. Ajajaj, počkat, tak tohle. No tak začátek máme velmi dobrý. Jo. Mně to přijde jako, že jsme úplně v prdeli. Lepší ani ne... aj to. Okay. Jdeme ještě na toho pátého pracovníka. Dobrý, tak. Oni taky mají tam problémy. Tak, to je super. Já se tady radši někam zalezu a budu chvíli čekat, než mi naběhnou lifey. Zalezu si na záchod. Já koupím life. Ale k čemu jsou nám water buckety? Na nic. Na nic? No. Na čo by nám boli? Oh, invisibility na 15 sekund. Dobre, pojď sem. Keďže ty si nič, dobré, tak ty budeš mať dva poušny. Ty si ale šikovný. Kurňa. To není zdarma, vieš? Aha, takhle. A to máš házať na seba. No jo, no. Jo, ho, ho, ho. Dobré, regen time. Oh. Musíme se těch kreténů konečně zbavit. Aha. Ale to bude těžký. No, taky bychom ty taktiky, no tak nič. Chápu, já jsem si měl masa hlavně. Taktiky, které jsem dal preč, střílela po... No dobrý, už to vypadá. Počkej, kde je ten skeleton? Jaký skeleton? Vidíš skeletona, který rychle střílela? Ne. Jo, tamhle, tady nějaký je. To vidím. Tady nějaký je skeleton. A on vypadá spíš... Daj, tu je! Ježiš, to je čurin. Tam jich je viacej, oni jsou neviditelný. Ježiš, ty nám teda zavařili. Máš nějaký brnko? Mhm. Asi nějaký vyrobím. No, tak ani moc ne. Ty vole, ty skelíci, jak to, že tak rychle střílají a jak to, že dostáváme tak pomalý papír? My máme blbou stranu, máme jsme být endermeni. Hej, tady máš zbytek ze všech papírů, tak si něco koup ještě. Jo, já mám papíry. Tak daj. Mě nabíhají nějak strašně pomalu lajty. No tak to nevím čím je. No tak my jim tam trošku přilepšíme. No tak asi jim tam dáme creeperou. Tak přilepšuj. Dobré, idem přilepšit, počkej trošku. Tak. A tak. OK. Čiže můžeš jít sbírat gunpowder. Já jsem omylem zničil obraz. Myslíš, že to někomu vidí? To nevím, jak můžu... Dobre, já jdem na to. Skej, kardy. Mám 1,5 HP. Počkat, já tě budu zkoušet chránit, jo? No, tak... Ježiš, co to na nás pustil za malý hovínko? Takový... Jojej, endermighty. Ne. A do prdele. Dobré, máme viacej papíra, já jdem koupit jedlo.
a pouští na regeneraci. Ježiš, tyhle ty malý sráčové. Koupil jsem Vilela, která jdeme na regeneraci. Oni mě zabijou. Počkej, už běžím. Ne, dobrý, mám jedno srdce. A mám obraz, tak já ho sem někam dám. Já nemůžu položit obraz. Kde jsi? Zebni! Zebni ty boko jedno hnusný blbý. Tak. Dobré. Hodil jsem na teba regeneraci a já si jdem. Jo, konečně tak, to zhebne. Tak, tu máš... Mě jeden potion, jeden jsem na teba hodil. A tu máš 8 stejků. Díky. A dobré. Tak jo, jdem to pozabije tady, jo? Mhm. Tak počkej, jeden gam... Tak. Zabij. Joj, to malé hovno... Tak, mám to. Hej, bacha, je tu! Kurňa. Hej, počkej, já ti pomůžu, jo? Teď se to nějako... Creeper! Creeper! Ten creeper jim... Možná dostaneme disk! Aha. Bum! Bacha! Oh. Tak ty creepery jim trošku nevyšly. O to vykylit. No, radši ty skeletony tam házet. Aha. Joj, ale oni tu odstraňují toho vidra, to není dobré. Musíme tam taky něco naházet, máme něco vůbec? Ještě nie. Choď sbírat gunpowder. O, ne. Gunpowder nebo ty očička? Gunpowder. Trošku gunpowderu. A hodíme jim tam gastou. Čiže, boom, boom. Čiže... Wow, no já... Je to čím dál tím horší a horší. Oni tam dávají ještě věci? Nevím, ale... Nelíbí se mi to, že oni mají 400, my máme 100 jenom. Neboj, za chvilku to bude dobré. Pustím jim tam jedného gasta. A kolik to mám nazbírat toho gunpowderu? Dost, lebo jeden gas stojí 15 gunpowderu. Aha, a kolik papíru nebo něčeho? Papíru, tak to jsem nepozeral. No tak mám stack. Dobré, tak já jim jdem pustit toho gasta, nech mají fun. Tak, GG je fun. Jo, ještě na tu poskakuje jedna ryba. Hej, tak já ještě něco tam. Dobré, čiže, slimovia. No. A kde vzal toho gasta? No tak vylepšil jsem na monstra a trošku... Jo, tadyhle. Jop, úplně vzadu. Jo, tadyhle, hustý. A můžeš jich premenovat, jedného jsem premenoval. Hele, no. Máme papír? Jop, dva staky. Tak mi něco dej. Tu máš jeden stak, jo, jdeme ještě vylepšit. Já dám ty gasty. My budeme iba na gastou, dobré? Já idem teraz vylepšit. Tak. Tak, gunpowdery vylepšené. Joj, oni tu dali creeperov, creepery jsou není moc dobrý. Ani slimovia. Oni vybrali tých najhorších mobov, ktorí môžu byť. Nevadí, ja im tam naházím ty gasty. Chápeš to? Slimov môžeš zabiť a potom si z nich malinký slimov. Bugol sa ti náhodou jeden. Ne, snad ne. Musíš ich dávať trošku ďalej. Hej, nechávaj si tých malých slimov, lebo oni nám budú skákať pre slimov. A to se nám hodí. Tak. Tak, dobré, mám na dvoch gastov. Dúfam, že sa niekto pozerá na livestream. Nevím. Kamo, všimol si si, že máme už to? Lebo to sa oba ja to taký stovat. Ježiš, to sú hrozný zvuky. Aha. Ne, nás sa zničil pressure plate. Set block stone pressure plate. Dobrý. Stone pressure plate.
Tak, co nám tady někdo vyrobil? Nádhera. Oh shit! Oni jdou na gastou těž. Okej. Okay. Připrav se, kempí při těch místnostiach na spawnovaně. Aby si toho gasta hned dal. Jak to víš, že mají gasty? Lebo oni si teraz vylepšovali gunpowdery. No a už mají tu level 3 monstra, čiže... Já ještě budu tady brát gunpowder a naházím jim tam... Oh, máme 200. Krása. Takže já jdem... Jop, já boji. Mám dvoch... gastov. Jo. To já budu mít možná i navíc gastov. Okej. Okay. Boom. Vyleď. Vyleď, vyleď! Dobré. Tak já jdu vyrobit nějaký další, jo? Aha. Ať si užiju trošku srandy. Máš papír? Jasně, dva taky. Okej. Okay. Krása. Asi bychom mali něco vylepšovat, či? Tak. Tak. Dokonce... Počká... Pozor, jdem kupovat troch gastov. Já jich mám 8. Jak to že vždycky máš tak veľa? Nope gas. No, já se obávám, že mají smůlu. Počkaj, ty chod do jednej kabinky a já jdem do druhé. Okej, okay, oni nám tu spawnili milion kýdrov. A teraz sa sami povybusovali. No. Tri neboli dobrý nápad. Ledva jedno srdiečko a pol mu zdraví. Oh shit. Sorry guys. Sorry. No, u nich to vyzerá teda krásně. Ty jo. No, to bych normálně možná i brečel, kdybych to viděl. Dobré, napísal jsem jí, nech nám nedá... moc papíra. Prď na to. Papír... Prď na to. Napísal jsem, nech nedávají creepro, lebo o nich potom budu dát. Do prdela. Ježíš, nám tady někdo odpálil ten pressure plate. Jaký? Tady, na ten. Na gunpowder, no. Počkej, už tam jdem. Už to jdem opravit. Čau. Tak. Jo, super. Už? Dobre. Potřebujeme spoustu. Tak. Dobré, papír nám jde. Čo tu máme ještě tak za mobou? No, Enderman. Hej, počkej, ale naházíme to tam najednou všechno. Jo, já jdem koupit nějakých těch Endermitů, když na nich mám. Jo. Zombíci jsou tu není, creepry jsou na hovno, skeletony, dobré, ale nechcem. Tak tam vem třeba dva skeletony. Kámo, já jim tam dám Endermitů, lebo ty se celkem těžko zabíjají. Jo, tak tam naházíme různé věci prostě. Aha, všetko. Já tam dám ještě pár těch gástů. Hej, ináč, nepozeral si, čo stojá víčky? Cože, co stojí? Víčky, koľko stojá? Nevím, kolik. Já to jdem pozrať. A jdem ještě nějakých endermitů koupit. Čiže... Endermity. Tak, a víčky stojí a ty spavučí oči. Nie, kosti a 14 papíru. Hodí tak sa. Mám 7 gástu. Okej. Okay. Tak počkej, já mám 7 endermitů. Hele, tak počkej, já ještě dám nějaký ten gunpowder. Wow, jejda, oni nám sem dali těch skeletonů, ty vole.
Nedávají tam aj creeperov? Keby tam dali creeperov, tak to by bylo mega. Ne, dali jsem spoustu těch. Okay. Jo, a oni mě asi zabijou, oni mě asi zabijou. Tak utíkej, utíkej, utíkej. Alebo nemáš potion regenerace? Mám, počkej, já si to nemám. Tak si ho hoď. Tyjo, těch je. Kámo, tých je. Tyjo, na to museli spotřebovat úplně veškeré svoje mění. Aha. No, hodíme jim tam gáze zás. Tak, a... Dobre, vyčistili jsme to. No, ještě tu je jeden. Jo, tak, já umrchem. Tak kdy jim to tam naházíme? Můžeme jít zajít raz, tak pojď. Okej. Tak. Zevni. Trošku endermitou. O, ne, nechoďte sem. Ne, oni jdu sem. Jeden tu je. Pojď na to. Tak. Joj, máme vypnuté PvPčko. Lebo s těma s tím srali na stavě. By som ho hitol. On na mě kouká, on ví, že mám tu. Čo? IC Jerry? On mi chce pozabíjet ty ghasty všechny. Počkaj, já vidím Já vidím z druhého. Všetkých jich zabil. O, máme tu blazou. O, no. O, ty jsi na nás hodil speed? Ne. Hej. O, jeden tu je invisible. Oni kupují invisible poušny. To jim nepomůže. Ty jo, oni to všechno pozabíjeli. Co jsem jim naházal? Do prči. Tak počkaj. Já jdem koupit ještě kosti. Wow, jedno, wow, wow. Druhé. Čiže kosti. Počkat. Já se juknu, kdo co tu, jak se spíše. Já jdem na kosti. To juknem. Tak, pak se tu děje. Jo, dobrý. Pozera se vůbec někdo? Jo, dobrý. Jdem. Akorát bych dal to Castle Wars. Však toto keď dohráme. Tyjo, to než dohrajem, tyjo. Ale to není moc, čo si já. No, teď se to ještě nehlo pořádně ani. Ještě keď šestkrát umřeš, tak oni vyhrají. No tak můžu. A to chceš? Můžu začít umírat. Ne. Proč ne? Lebo čo? Lebo něco. Mám 19 skelíkov. A 4 gástov. 4 gástov. Já nevím, jestli ty gásty jsou vůbec k něčemu dobrý. Tak se nažereme ještě trošičku. A spavněm jim tam aspoň 3 víčky. Tak spavnu jenom. Jak nic moc, stejně dopíše, že nic moc. Kurňa, creepři, doprdele všechny creepři. Čekaj. O, oni šli na, aha. Bum. Creepři jsou není moc dobrý, lebo oni se zabijí všechny mezi sebou, no. Aha. Bacha. Wow. Vidíš? A proč tam mají ty čarodějnice, kurňa? Já jsem já chcel koupit. A ty jsou k něčemu Ojina, dobrý? Tak. No, však začal na těba házet poušny. Fakt? Mhm. Vy jsou mrtví. Chudinky. Kdo jich asi tak zabil? Jerin. Já ne. Je to tam něco? Čiže papíre, tak to bum. Kone, já tady musím furt běhat, aby... Creeper! Zadní.
Ale nemůžeš koupit ještě nějaký makáče? To už se nedá. Máme jich maximum. To je kolik? 5? Aha. To je škoda. Proč? By se nám hodili další makáči. Bum a bum. A už iba spider eye. Ale to nepotřebujeme. Já idem na coal. To není tu. Tak. Tak. Ještě ty očička musím nějaký nabrat. Tak, dobré. Toto je vyhraté. Ty jo, teď už já nevím, jak dlouho je tady prostě 400, jenom. Počkej, já... To je strašně zdlouhavý, tady není žádná akce. No dobré, počkej, já už robím závalu mobou. Tak. Ale já bych si rád zahrál to Castle Wars. A pak mám naplánovaných ještě 10 her, jinak co tady natočím. Čo? U nich je ještě strašně moc mobou, či? Aha. Tak jim tam ještě něco naházíme. Tak. Ještě nějaký skelíkou. Jau. Dva jsem prešli endermajti. Četrypčky. Ještě čtyroch gastov. Ještě dalších 15 skelíkou. Ty dobrý, vzlítli ti všechny. Já vím, oba já to vím. Spawnovat. Na místo od někoho. A prosím tě. Dobré, tak trošku jsme jich tam zavalili. Dobře, já jim tam naházím ještě ty gardiány, to budou z toho taky pěkně pochcaný. Čiže mám ti vylepšit spider oči jako generátor? Já nevím, jak to. Tak to už máme posledné dvoje a všechno máme vylepšené. Takže... Wow, ty to tam budou mít teda pěkný. Mhm. Toto tady je za hovínko na zemi. Tak. OK, vylepšil jsem to. No teda, oni jsou zalezlí v baráku a... Wow. Hele, když jim tam toho naházíme víc, tak oni se ho tam tady nedostanou, podle mě. Jo, ještě keby jsme mali ty taktiky, tak to... proč jsem dostal dvě spider oči? Protože já skáču vedle. Asi jsi blíž než já. Možno. How is it possible? O, naházíme jim tam spoustu bordel. Oni nevídou, že jo? Oni nemají šanci. Hej, tak kdo dosáhne 600, tak vyhrál a pak půjdem, jo? Mhm. Aby to nebylo tak. Sedně 150? Ne, 600. Jinak odejdu. Navždy. Ne. No. Teď oni už to mají za chvíli, že jo? Stačí, abych dvakrát umřel a vyhráli. Ne, to... Tak počkej, já teraz idem nějakých těch gastů pokupovat. Tak, gast sem, gast tam. Tak. Mám až 7 gastů. Až. To je pěkný. Ale já mám ještě nějaký gunpowdery, kdybych chtěl. Oni vylězají. Tak počkej. Že... Bum, bum. Já taky ještě mám na nějaký gásty tady něco. Zleďte. Tak, ten sem, ne. Zleď. Fly away. Tak co? No. Vyšlo to celkom dobré. Ten gás po mně začal střílet. Máme tu až jedného blaza. Tak tohle nevím, jak rozchodit teda.
Tak, a už ten, až jeden blaze je dole. Ježiš, co nám tady dělá? Hele, zabil jsem to, dobře. Oh. Ty vole. Oh. Ty vole. Nesmíš umřet. Dory, utíkaj, utíkaj. Zdrhaj, nenechaj se zabít. Papaj. Lebo oni to vyhrají. No a? To není dobré. Ale já asi umřu. Ne. Skoč do záchoda, skoč do záchoda. Víš, že když skočíš tam do záchoda, tak je to uhasí. Ježiš. Proč mi zmizel jeden villager? A proč jsi popustil hru? Aby jsem ho viděl. Zhebni, skeletone. Máš papír? Papír mám. Wow, tak teďka teda nevím. No tak pojď, skoč do záchodu, skoč do záchodu. Ne, dobrý. Ještě, jau, hlavím, jdem do záchodu. A tady jo, máme ještě nějakýho creepera. Creepla, no. Hej, počkat, on někdo umřel z nás? Ty jsi umřel. Já? Takže když umřu, ne, tak bude konec. Ne. Oh. Čiže nevadí. Scoreboard, objectives, add. Hej Tomáši, jestli se na tohle koukáš, tak držu mu. Je to konec. Tak dáš tam to Castle Wars? Počkaj, ještě třikrát mrve, počkaj, kill. Tak to. Ještě raz. A ještě raz. A vyhrali to. Jop. Dobrý. Tak zahrajeme si Castle Wars. Čiže FTP. Kde to máme? Sastlevars. Uložíme. Reštartujeme stránku. Prihlásíme sa a napíšim, že je reštart. Co bych to psal? Prostě restart server. No dobré, restart. Jdeme si zahrát něco jiného. Už to je? No, už to tam je nastavené. Fakt? No. A ještě se nezap. A ještě se nezap. Ještě se stále nezap. Old? Jak old? Tak, to chvilku trvá, kým se to načítá. A už. Jsem tam. Takže. Mě to automaticky přihlásilo. Ježiš, no, ale kde jsme se dospavili? No víš, ty si to asi nepromyslel na multiplayer. No, já jsem to promyslel tak, že jsem změnil defaultní spawn někam jinam. No takže kde by to malo být? No, to je dobrá otázka. Protože, já nevím. No to je prdelej tohle. Ináč mali bysme mať povolené PvPčko? Určitě. Počkat, tady je nějaká poušť. Tak se rozleďte na všechny strany, snad to najdem. Ono by to snad jako nemělo být nějak extra daleko, ale jo, jakým směrem, to já už nevím. No nevadí. No počkat, tak tady to asi nebude. Není to SESO. Ale SESO. Já vím, však to bylo schválně. Jasně. No tak hledáme hrát, no dobrý. Počkat. Aha, já tady nemám maximální render distance, proto vidím velké hovno. Do prdele. To je nějaká villager vesnice. Našel jsem mezabajom. Oh shit.
má přepl elipse, tak to, 50, tak to. Sakra. No, takže... Nemáš single playery? Cože? Či to nemáš single playery? Jak single playery? Tu mapu. Že bys jí šel pozrieť, kde máme být. Já už ji mám jenom na Planet Minecraftu. To já nevím, kde by to mělo být. Tak nějakým... Ne, tak tady jsem byl už. Tak tohle to rozhodně není. Dobré, tak mám to. Jediná možnost. Počkej, já se... Omlouvám se všem, kdo se teďka koukaj. Ale já tady mám někde... Na ploše. Jsem to tady. Kde pak seš? Ne, World Edit, ale jak se jmenuje to nějak jinak ještě? MC Edit? Jo. Jenže kde ho já mám? Protože to budeme muset asi najít, když to tam není, sakra. Tak. Oh no. Tak, Planet Minecraft. Chviličku strpení, tak možná 5 minut. Joj, máme 10 lidí. Fakt? To je hustý. Uh-huh. Tak už iba 9. No jo. A z toho 6 je divákov. Alebo 5 teraz, nevím. Tak. Castle Wars, tady máme Castle Wars, takže... Jak byla zablokována rozšířením? Čo? Tak jo, dobrý. Takže... Máme to. No tak, kde máme být? Hledám. Za chvíličku to bude. Můžem zatím reštartovat server, ano? Jo, asi jo. Tak. Keby jim nevypadla stránka, tak by som to aj spravil. Komu? No však poskytovatelom hostových služb. Čo jsem to povedal? Dobre, nechaj to. Jsi mimo trošku, co? Trošku. Ale jsme vás nadrtili, timeout user. Čekaj, kde pak to máme? Sakra. No jasné, vypadla jim stránka. Teraz mají nahoděnou záložnou stránku. OK, funguje mi to. Krása. Tak, reštart. Čo robíš? Čo? To je těžký. Takhle rychle pro boha, co jsem komu udělal. Tak. Takhle. Víš čo, já urobím něco moc super.
Jo. Čiže, ano, uvidíš, mně se to podarí najít. Myslíš? Ano. No, tak já jsem to už pustil. No, je čo? To minus 400. No tak, já jsem akorát na to išiel. Minus čiže... 446 x, y je 63. Tak. A z je no, minus 666. Takže můžeme hrát. No, tak jestli z těch chytráků teda nestáhnul jinou mapu. Nie, stěl jsem tu tvoju škaredu. Jakou škaredu? Držubu. Prosím. počkaj, kde? Ještě raz. Počkej, tp. Minus 446, 63, minus 666. Oh. To by jsme mali být někde při sebe. To je nějaká jiná mapa za tohleto? Co to je? Nemají tady prohozený ty? Někdo to updateoval na té mape. Že ty jsi to stáhnul blbě? Nie. Já to mám, to tu je. Mám tu Castle Wars. Castle Wars 0402. No, to by mělo být, no. Potom jsem tu zložku přejmenoval na Castle Wars, aby jsem to mohl lehce napísat. Ježíš, a to nemůžeš přejmenovávat, ne? Můžeš. Ježíš, dej tam normálně ten world a neser. Proč by si to nemohl proměnovat čas? Já nevím, no tak proč to nefunguje? Proč to nefunguje? Já nevím. Někdo to tam updateoval, možná to bylo updateoval. Ježíš, tak to vyzkoušej, vyřešit, já mezi tím tady natočím nějakou hru. Jo? Jasně. Tak zatím čus. No, takže si zahrajeme, co já jsem to tady měl na plánu, kurňa, někde, no. Takže my si zahrajeme teda ten Teratech na chvíli, po čem mnozí touží. Tak. Tak, dobrý. A teďka. Takže, vítám vás u hry Teratech, kterou jsem kdysi dávno hrál. A dneska si ji zahrajeme znovu, protože měla by být novější a lepší. Jo, a ještě koukám, že mě tady dle... Takhle to máme správně. Takže, tady se nám tak jako spadla nějaká ta naše lodička a máme tady naši hlavní kostku řídící. Pak tady máme nějakou kostku jinou, to je pro ty, co nevědí, o co go, tak v této hře prostě budeme střílet jiný takovýhle různý vozítka, krás z nich budeme tyhle ty bločky a budeme tady jezdit a střílet po dalších. Tak, tady nám to už rovnou hodil nějaký kulomet, který budeme mít. A máme tady i nějaký vrták, kterým budeme moct když tak někoho rozvrtat. Takže my zmáčneme Bčko. Wow, co pak? Tak, rozjedeme se někam pěkně, chytře. O, tady už máme nějakého nepřítele. Takže po něm začneme pálit, aby jsme z něj měli surky. Tak, on chudák ani neví, co dělá. Tak, dokonce z něj bude mít i novej kanón, což se nám líbí samozřejmě. Tak, i kolečka z něj budeme mít, takže teďka, když budeme mít druhý kanón, tak budeme asi muset... Tak. A zadní kolečko, no to si dáme když tak sem. No a už máme zase větší auto a takhle budeme pokračovat, dokud nebudeme mít obrovský auto, nebo dokud nás nerozstřílí a nebudeme muset začít znovu. No a tady už je další nepřítel, po kterým můžeme střílet. My si takhle trošku natočíme bokem. Co to má nahoře? To je za blbiny tam nahoře. Storm Lantern. Střílejte po něm, střílejte po něm. Rozstřílejte ho na manděru.
No, tak já nevím, no možná ty kolečka využijem, tak si vem takhle kolečka a pojedeme se podívat tamhle do prčic, co pak to tady je za ten otazníček? Otazníček se vždycky hodí. Tak co pak tam asi nalezneme? No a budeme cestovat takhle po světě a... Base bomb, takže tam bude něco, co nám vypadlo z naší základní lodě, nebo bych to měl nazvat. Tak, to je dobře, že jsme to nalezli, že tohle to můžeme rozstřelit. My můžeme rozstřelit všechno, z toho pak získáme tyhle ty sůrky, které pak můžeme spalovat a můžeme mít třeba generátor štítu, nebo já nevím co za blbinku. A máme energii. No, my to budeme muset položit někam sem, protože tohle to myslím funguje jenom. Už je to takový. O, teďka je to větší, teďka je to větší. Tohle to je opravovač. A já nevím. No, ono, když je to takhle nandaný na tom, tak nás to neopravuje, bohužel. Nevadí. My si to asi nejlepší bude, když si to nandáme dozadu. Takhle. Ještě to dáme pryč, tak... Oh, neutíkej! Neutíkej! Opraváři, opraváři! Tak, dobrý, super. A dáme si sem i světýlko takhle z boku na nás. A tamhle další nějaká část naší base. Tak tam pojedeme a zase sebereme nějaký další superový věcičky, co tam možná najdeme. Wow, co to je? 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 To je... To je nepřítel? To je nepřítel! Nepřítel, zničte nepřítele! Ježiš, co to tam má? On to má nějakou kameru nebo co, ne? Neprýle. Good? Ne, ne! Řekni, že nejsem, jo, nejsem daleko, super! Jo, já už jsem se lekl, že budu tuhej navždy, forever, forever budu tuhej. A ono to tady má i lepší kolečka. Takže počkej, my to trošičku takhle vytuningujeme, dáme tomu takhle velký kola. Počkat, ne, ještě jinak to uděláme. Dáme tomu sice velký kola, ale uděláme to taky delší a širší, aby se nám na to vešlo víc bordelu. Tak, teďka, tohle to jsou nějaký ty opravářský moduly. Tak, tohle to je kanion. Tak, tohle... Do prčic. Nevadí, tak ten blok si dáme zatím sem, dokud někoho nerozstřílíme ještě. Tak, že bychom potom z toho udělali takový lepší vozítko ještě. Tak, a kolečka nepotřebujeme, kanóny potřebujeme určitě všechny. Takže tohle to, oh, to jsme moc daleko. Takže, tenhle ten si sem nadáme. Tady je další, tak ten si nadáme zase sem. Tak. Semlec a tenhle dáme sem, takže, o, a on je tady ještě jeden, takže ten dáme třeba sem nahoru, to bude asi úplně nejlepší, tak, dobrý, nezbylo nám tady už nic důležitýho, no ještě třeba majáček se nám, tak a není tady něco u toho, počkat, no to je jedno, no a tady v poušti možná budou, no pravděpodobně asi, no, nemáme energii. Počkat, když už to tady vlastně mám, tak já si můžu tady vyhýlovat ten kanón. Takže necháme to nabít trošku. Tak, ono nás to opraví pěkně. To, co je potřeba. Tak. Dobrý. A jsme zase v cajku, takže můžeme si to přidělat zase sem nahoru. Tak, a jedeme dál. Takže koho pak rozstřílíme, jestli tady někoho potkáme teda. Možná, že budeme muset spíš utíkat. Tak. Co pak to tady je? To jsou diamanty a na... Co to? Tamhle někdo je, ale ten vypadá... To vypadá, že to bude nějaký tvrdák teda. No, je to tvrdák, ale ne zas tak tvrdý, si myslím. Má jen jedno dělo. Chudáček. Zničíme ho. My tě zničíme. Kurňa, ještě jsem ani pořádně netrefil.
Oh, upadnul mu kanon, chudáčkovi. To je tohle. Kanon si vemem, ten je už náš. Puh, paf, puh, budeš zničen, kámo. Goodbye. Nebo Auvidze, nebo jak to mám říct. Sečurin, on to přijde. Oh, super, mám nový kola. Dobrý, tak počkat, já si to takhle zvednu. No, bločky taky jsem nějaký tady sehnal. Mě mrzí, že jich není víc teda. Tak počkat, já jsem dám tohleto aspoň. Tak. Tohleto dáme pryč. To pak ještě nějak tady pořešíme, ale potřebujeme sem hlavně dát ty lepší kola. Tak. Tohle to zrušíme. Tohle... Ne, ne, ze zadu, z boku. Tak a počkat, tady jsem zahlít ještě, jo, tady jsou nějaký bloky. My si k ním dojedeme pěkně. Takže, tohle to vyrušíme, jo, tak tohle kolo teda ještě sundáme, dáme sem tohle. Tohle, tady dáme bodák. Tady dáme tohle, no, no dobrý, takhle to dáme. Teďka tenhle kanón dáme hnedka dopředu. Tohle dáme sem, tady můžeme dát když tak blok. Tak, tady ještě nějaký dělo. Tak. A co pak je tady to? To je další dělo. Takže teďka už jsme fakt hodně nabušený. Teďka už si jenom to tady vyhýlovat celý. Počic. Tak. Vyhýluj mě. Jo, ještě se musíme otočit, aby zepředu nás to vyhýlovalo. Všechno potřebujeme mít vyhýlovaný. Tak. Pěkně, dobrý. Tak, máme to. Jsme krásný, živý, hustý, dobrý. Tak, co dále, co dále? Tak kam se přesunem? Kam? Tak se vrátíme třeba tady do těch lesů sem. Co by se tady dalo i nedalo, nebo co s tím dalo najít. Tak. Wow, tady někdo je. Tak, počkat chviličku. No a budeme pokračovat dále. Ježiš, tento je nějaký prdík malej. Nic mě nic nebylo. Ježišmanku. Ježiš, ono tohle to vybouchlo. Já bych potřeboval ten healing support nějak dělat líp ještě. No, uprav se. To je takový zdržování furt tady s tím prdět. O, já jsem si narazil kolo. Ty kola nefungují zrovna nějak moc dobře. To je tím, jak jsem široký strašně. O, tady je někdo, nějaký nepřítel, co by si odvažoval na Jerina. Čeká, kde pak je? Tady je. Co? Vyplatí se s ním bojovat? No tak s tímhle se vyplatí bojovat. O, nádhera. Tohle vemem. No to bude mít nádherný. To bude nádherný. Tak, dáme sem takhle kola pěkně. Dopředu. Že oni většinou jsou problémy s těma kolama spíš vepředu. Jak furt tady, ou, oh, ne, já nechci kolo ze spoda. Tak dáme kanón sem. Ještě něco zbylo? Ne, nezbylo. Tak můžeme je dále. Kdybych někde sehnal generátor energie, tak bych byl furt healovaný. Cože, počkat, to vypadá, ne, to není voda. To není moře. Bohužel. Tak. Jestli jdem si sem dolů. Nebo je to moře? Ne, to je vyprahlá poušť. Počkat, ono se mi to tady nějako mrcasí, jak jsou tady tyhle ty debilní kolečka malý. To vyházíme všechno. Není potřeba. Tak je... No, ty... Počkat, teď jsem si... Já jsem si kolo urazil?
Ježiš, já jsem si urazil jedno kolo, no to je super. Počkej, tak s tímhle bojovat... To je letadlo! Hej, to je letadlo! Hustý! Tyjo! Boží! Počkat, kdybych já... No, já bych mohl tady s tím lítat, ale... Do prčic, mě se nechce ničit tenhle ten můj super koráb. A... Tohodle šílence tady sejmem. To je dobrý, že mám to světilko, to se hodí. Jo, no ty by tady smažíme úplně náhodně. Počkat, dojedem si k němu blíž. Ježiš, ale on má ty dobrý kanóny. On má ty dobrý kanóny. Jeden pryč, prdíme na něj. Tak. Pojedeme se sem někam podívat, jestli tady něco není náhodou. Ale to letadílko, to by bylo dobrý. Kdybych si s tím fakt zalítal. Já se s tím zalítám, prdím na tohohle, zalítáme si. Tohleto auto si můžeme vyrobit nikoliv. Ale letadlo, no počkat, teďka je otázka, jestli já to ještě vůbec najdu, no. Tak. Wow, to je... Wow, ne, tohle jsem nechtěl. Tak, a kde já jsem to předtím byl? Jsem byl někde tadyhle. No, tak vzlítneme tím letadlem. A nejdřív zničíme tohle blbce. No, to je zase nějaký jiný trochu. Na něj prdíme. Počervono to letadlo zmizlo. Celé se nám to rozpadlo. Jenže já to nemůžu dát kurňa k tomu do prdele. Tak počkat. Tak. Přestavíme to úplně přesně podle vzoru. Tak. Takže. Další blok bude toto. Pak tam bude toto, pak tohle to vyhodíme, to vlastně my nepotřebujeme. Tak, tohle. Křídla bude muset nandat nějakým chytrým způsobem. Tak, kolečka taky. Počkat, tak se to otáčí. Tak, jedno. Druhý tam nějakým pěkným způsobem dáme. Tak. Tak, vyzkoušíme. Jo, ještě tady máme radar. Tohle nacpem. Oh. Jo, tohle to je celý blok takhle. Že sem. Čeká, to bylo ještě jinak. Ne. Čeká, tohle. Jo, tady tohle byl úplně... Ne, to bylo úplně vzadu, ne? Jo, ne. A tady bylo vzadu to kolečko. Tak. Uí! A nemáme energii. Uí! Takže ono nám to jenom trošku zlítne. No, nevadí. Tak. Trošičku zatočíme. No, kde pak já mám ty... Oh, ne, co se mi to stalo? No, já to takhle nechám.
uložíme to, protože prej už to funguje, ten Minecraft, takže nebojte, my se k tomu zase vrátíme za chvíli, ale já bych si chtěl zahrát ten Minecraft ještě, takže že já to tady nějak budu muset chytře nastavit, aby to zase fachalo. Tak, Minecraft, dobrý, fachá to, dobrý, že bychom se připojili, hustý, no, ale jsme tady jen dva, sakra, no, ono se to dá hrát 1v1, takže, počkat, ještě něco udělám, tady, zavoláme. No. Takže jsem tady. Takže co bylo za problém? No nevím, stěhl jsem to znova a už to fungovalo. No, tady někdo stěhnul něco zlé. Ne, já jsem stěhl to jisté. Tyjo, ježiš, co na to šaháš, debile? Já jsem jich povyhazoval, nech se toho prostě nechytají. Ježiš, ale ono to teďka nebude fungovat. Idioti, že? Ježiš, tady se to nějak muselo vždycky resetovat, nebo počkat, tady je reset, jo, dobrý. Ať na nic nešahaj! Kreténi. Co? Ať sem všichni jdou tady na týmování. Clear out. Počkej. Potřebujem toto. Mali bysme jít na TeamSpeak. Proč? Lebo tam bysme mohli být v jednej roomke a já bysem to potom mohl popremiesňovať. Tej. A zhodou okolností máme vlastný TeamSpeak. Tak ho pojďme aspoň využít. Já ho taky nemám, ten TeamSpeak, já to nechci stahovat teďka. Mě to nezajímá. Hele. Tak. Tak pojďte sem. Já oni tě nepočuju. Idioti. No a teďka záleží ještě na tom, jak na... Ne... Tak, stůjte. No. Počkej. Efekt. Adam Jurk 2 100 100 efekt. Jak to, že to zase nefunguje do prdele? Tak a teraz se nemůžu ani hýbat. Hej. Já nevím, jestli to není, že je nová verze, kurňa. A na jaké verzi se to má hrát? No to já nevím, ono už je to starý, že jo. Tak možná jsou tam nějaký. Tak to je jedno. Tak ať je dva, pošli nahrát. A jdou nahrát. Čiže... Vědí, o co go tady? Trošku aspoň. Čože? Vědí, o co go? No tak to nevím, to by si mal vysvětlit. Hej, já urobím zatím týmy, aby jsme mali jinakší jména. No. Ono to tady nějak... Jaký chceš být tým? Ty vole, kde hra? To jsou kreténi. Jaký dva kretény to jsem vzal? Já se to nemůžem, pracuji se mnou na mapě. No, čiže dáme, jaký tým? Já nevím, je to úplně uprdel, hlavně aby jsme hráli. Teams option blue, color blue. Dark blue. Tak jo. Jak se jmenuje? Green option green, color green. Čiže scoreboard teams join blue elipse 458. Tak. Join blue Jerin. A ještě nějakýho blbečka sem dáme. Green Zedman a Dan York. OK, jsme týmovo rozdělení. Tak. A ne z tý prostřední, kurňa.
A na čem tam byla ta prostředna? To je, když hrajou 2 versus 1. Tak, a my půjdeme dolů a vezmeme si tady z těch truhel 1v1, 2k2. Jo? Všechno si na sebe nandej, co jde. Je to vyzkoušený, že je to tak jako akorát. Tak, game mode bylo nie 2-1-0. Tak. A... Čiže, jaké věci by som mal mať? Tak je to? No. Či? Ne. Druhá čestná. Ty druhý. Ne, tady vlevo. No. Nahoře. Já jsem si zobral tu hornu a toto v něj bylo. Musíš mít... Mám vyměnit chestplate. Chestplate si vyměň, no. Tak, dobré, mám to. Tak. Dobrý. Aha, a to ještě, dobré. A prostě to musí ubránit. Za použití všeho. No. Tak. To bude sranda. No, teďka pro nás to bude sranda, že jo? Nebo pro mě. Že oni budou... Tak to si šikovný. Dobré. Počkat ještě. Počkat, proč nemám? Game mod. A jo. Time set day, game rule do daylight cycle falls. Tak. Teraz bude navždy deň. Čistka. No tak já už jsem tady vevnitř, že jo. Dvě lávy. Musí bránit věže, aby nevybouchly. Což... Už myslím, že jednu za chvíli ztratěj. Jednu za chvíli ztratěj, si myslím. To jsme teraz na jejich věži? Já jsem na jejich věži. Já jsem išel za tipu. Ježíš, počkat, já jsem zapomněl, že to musím zmáčknout 6x. Tlačítko. Ježíš, já už jsem to taky nehrál strašně dlouho. Takže jednou. Čestka. Po druhý. Našel jsem modrou vlnu. 5, 6. Wow, shit, tohle vybouchne, blbý. Oh shit, už po mně jde. To je tlačítko. Skeletoni se tu spawnují. No prdele, oh shit, tak jsem mrtvej. Spawnil jsem jich na těba. Ne, on mě zabil. Tu je zelený, jdem na něho. Tak já si dám game mod. Hle, ale odpálil jsem jim jednu věž, takže... Keep inventory. Co keep? Keep inventory. Co keep inventory? Aby nám zostaly věci, keď umreme. Ne, když umřeš, tak jsi mrtvej, nehraješ už. Joj, co? A potom, když to budeme chtít hrát znova, tak musíš spustit úplně znova celou mapu, stáhnutou. To si mi mohl povedat skorší, já jsem to mohl nachystat. Jak nachystat? Jakože viacej by som tam toho dal. Hele, kde seš? To ti nepovím. Vždyť jsem s tebou, ty idiote. Takže tu mapu tam mám dát znova. A počkat, ty jsi taky mrtvej? Ano. No dobrý, tak vyhráli. Hej, odkud mám ten zerk sword? Hej, tak to můžeš tam tu mapu dát znova. No, už to tam bude za chvíli. Ty jo, oni odpálili tady most. Jinak jsem to celý stavil ručně. Já se v tom nevyznám. No, to máš blbý. Já nevím, která je naše věž a která je jejich věže. Ale naše není žádná věž. Jo, tak to máme všechny věže.
Tak znova. Tak to restartní celý. No ano, už se to... Ah! Jerry! Co je? Jaj! Jaj! Jo, to jsem udělal já jsem tady ten jednu tu vyplnil TNTčkama. Prostě když někdo chce odpalit tu horní věž, tak to tady zmáčkne a běží pryč. Pojď sem dole. No tak pojď, restartni to, ať můžem hrát. Už se to tam dalo, už se to tam dalo. Tak. Dobré. Já jsem to ani nevymazal, já jsem to prostě iba hodil tam znova hotovo. Doufám, že to bude kurňa. Kdyby to nefungovalo, tak já za to neručím. Ale jo, ručíš. Oh, relácia vypršala. Ručíš vlastním životem za to. Hej, hrá tam hudba? Nehrá. Ale to nevadí. Hrá tam hudbu? Aha. Takže my budeme teďka bránit, jo? Jo. Takže... Tak, dobré. Počkat, já jim tady seberu tyhle ty truhly. Počkat, ne. Oh, shit. Já jsem se spavnul někde, co podělím. Ale počkat, ty truhly jsou nějaký. Efekt. Ne, dobrý. Tohle to vymažem. Oh, shit. Efekt, elipse, 10. Dobré. Takže oni teďka útočí, jo? Takže my si... Tuším, si zalagoval trošku server. Čím? Tím, že si to tu tak odbuchol. Já jsem to neodbuchol. Já jsem nic neodbuchol. To mám iba já něco z internetu. Co to buchlo? Nevím, něco v mozku ti buchlo asi. Bych tak to viděl. Hej, tak pojď. No, čiže já si mám zabrat věci nějaké. No pojď nahoru, pojď, tady je truhla, tak si vyber z truhly věci. Jaj to. Jaj tu, jo, ne, neříkej. Počkej, já to urobím lepší. Najrychlejšie. Mám tvoju hlavu jinak. Jo. No. A dej si game mod S. Mhm. Takže, dobré. Game mod S. Tyjo, tady jsou nějaký tajný cesty, co si ani já nepamatuju už. Tyjo, co to je? Kurňa, tohle to si nepamatuju, otevři to! Ne, počkat, tady je chodba nahoru. Tyjo, kam to vede? Tu já jsem ti překvapený, kam to vede. Jo, sem! Jasně. Oh, ok. Joj, help, mám lagy. No, takže já se to tady pokusím ubránit nějako. Hele, nevíš, kde jsou? Ne. Hele, oni se probourávají do druhý ty. To tu bucha. Tam jsme to měli odpálit, měli jsme to odpálit, kurňa. Jseš tam? Tu je, tu TNTčka, můžem to vybuchnout? No, jak chceš, ale... Tak zdrhaj. Zdrhaj! Bombát. Hej, počkat, proč to odbouchával? Lebo... To je taky chytrolín, to. Bylo na tom něco zlé? Goodbye. Naházej jim to všechno dolů. Chytráků. Jau, jau, kdo do mě střílá, jaj? Bacha, nespadni do lavy, co jsem tam dal. Ne, vrať se, ono je to tam trošičku poškádlý. Jinak touhletou bránou se sem nedostanou. Ta brána je tak strašně tvrdá, že nemají šanci. Proč to zadělal TNTčkem? Aby se ho tam pustil. No. Ten CZ má na nějaký lag, ne? Asi jo. A kde je ten druhej?
Hej, kde je ten druhej? Já ani, on nemá lak. On má oh, shit. Hej, kde je ten druhej? On spadl. On je mrtvej? Nie. Já jsem taky spadl, teda. To jsi šikovný. Že jo? Někdo sem jde hore. To jsem já. Ale nie, počul jsem trapdory a rebrík. Tu je! Jak se tam dostal, kurňa? Jop, mám ho. Je mrtvej? Mhm. Tak... Vyhráli jsme. Hej, ale ten CZM neumřel ještě. Jo. A teď ho... No, on je AFK. Nejde ho hitnout ani, ale... Gamemo D, 0 CZM. Jaj. Hle, kde je? Teď má hrát, ne se tady poflakovat. O, mám ho. Čiže dávám to tam znova, ano? No, můžeš to tam dát. Hraje už, nebo ne? Však bychom ho zabili. No jo, ale když je AFK. Nie, já jsem udal game 0. No tak to tam dej znova, no, ale jako měl by hrát, jo? No tak pojďme to tu zničit. No tak varumných, jo? Mhm. Ale pojď, tak to resetní a... Však už to tam dá znova. Ty umřeš, kámo. Snad. Kurňa, jak to, že ne? Ne! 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 Ne, to nespí. O, oh, už se to sem... O, oh, o, oh, o, oh, už je to blízko a... Teraz sledím toto. Jo, všetky ty jezdíška naraz! Jo. A ty jsi mrtvej. Já vím, to bylo na schvál. Jasně. Však jsem asi skočil, aby jsem všetky ty jentička. Jasně. No. Jau. Tak jsem taky mrtvej. Tak to resetní celý. Čiže... je to. Tak. Počkej. Ty vole, kdo se furt přihlasuje na ten krev? Cože? Nič. Tak. Dobre. Co dál? Někdo se furt přihlasuje na ten účet. Který? Jsme tam dvaja. Na čem? Na našem hostingu. Tak se tam nepřihlašuj. Jak by som restartoval server? Nevím. O, padám. Padl jsem. No tak ať sem jdou. Kill entity type rovná se item. Tak my teďka utočíme asi, co? Jop. Ej, javoj. Čudlík. Tak. Kam tam vymažu to, co by mít neměli. Tak. No a kde? No počkat, a kde je ten další? What the fuck? On už nehraje? Nebo co? Počkej, já jsem to chtěl vyčistit takto. Vyhačte věci na zem, já jich vyčistím. Jak vyčistíš? Já to zvládnem, jasné. Portně těma, a kdy přijde? Jestli ještě přijde, ona si nepřijde už totiž, víš? Jaj. No tak když nechcej, tak... Dobre, tak pojďme. A kdy tady není? Nevadí. No a já jsem rozbil truhly, co byly 2:1. Víš? Takže... bys to měl resetnout. No. Zase! Hele, tak vy dva proti mně, jo? No nevím, já to radši resetněm. No ale, no stejně budem 2:1. No, já chcem být s tebou.
A ještě tu bouchá, co? Ne, nebouchlo. Proč je tu moc Silurfy show? Kde? No to je celé postavené za Silurfy show. No to že? Já jsem udělal omylem a... je to taková další nebezpečná část té hry, no. Teďka. Je, už tady aha, je. Je tu. Ale stejně ty surky jsou tady nějak rozházený divně, takže to resetni. Haló? No ano, se to resetuje. Dobře. 70%. Super. Jinak jako on ten hrát je docela velký, když si ho projdeš. Čiže zabijeme všechny itemy na zemi. Ještě toto vyhážem. Oh. Co je? Pamat. Tak nič. Oh shit. Asi restart nečekej. Tak to restartni. Ne. Ještě ne, někdo kliká na našu tabu. Nevadí, já jsem v CPU. CPU, pan CPU. Nemá šanci. No dobrý, už to za chvíli bude. A pak hnedka, až dáme tak dvě bitvy, tak si zahrajeme něco jiného. Jo. Tak, ještě to dám pro jistotu znova nahrávat. A potom už bare startně server. Tak, kde jsou všichni? Ale někdo tady chybí tak, nějak. Dám to nahrát znova. Tak, vypájám. A jsem tu všichni. Jsou tam všichni. To je Jerin. Tak. Jo, tak si vem s tím železným chestplatem, já jsem se splet. Vem si ty. A tak. Tak. Máš to? Aha. Je. Co pak? Ten golem drží růžu. No, teď on je strašně hod. Ježíš, co to? Co to tady je? Hej, hele, jak jsi to tady nakopíroval, prosím tě? To ani. Proč je tady ten kopec nějak takhle debilně úplně? Ups. No to je jedno, to nevadí. Ale ten chunk by tam být neměl. Takže všechno je normálně tak, jako má být? No snad jo. Tak pojď hlavně už. No však já jsem byl při tebe, Jerin, tak. Hrajem, já chci hrát. Skáčeme. O, už to tam odbuchávají. Hele, ty jdi na nějakou věž, na kterou chceš jít, na tuhle dřevěnou. No, tak já vylezem věci hore. Musíš na ní vylíst. A dostat se... Wow! Wood? Oh, jsou tu dvě čestky. To oni mě tady snajpej. Z vrchu. Oh, ne. Ale nečum do těch čestek, tam nic není, musíš odpálit věž, kurňa. No. Co děláš? No, teraz... Bum. Že ty nevíš, jak se dostat na tu věž. Když ty jsi úplně někde v prdeli. Ten, hej, jak to, že on má celé iron brněně? Protože je obránce, asi. Počkat, to by neměl mít celý, že... Nemá. Počkat. Kde to je? Sakra. O, vidím to. To, kde jsou ty NT-čka, tak tam je někde ten lever, který mám klikat? Musíš klikat na tlačítko prostě. A kde je to tlačítko? Úplně hore na věži, že? Unblocky tam máš.
A proč to teďka nefunguje, kurňa? Aha, tak jsem byl v lagu, no dobrý. Nevadí, tak jsem odpálil. 3, 4. Odpálil jsem věž teda. 5, 6. Zdrhám. Jo. Tak co? No tak já jdu teďka na tu velkou věž, jo? Aha. Kurně, já mám takový pocit, že se do ní dalo dostat nějak lehčejc než takhle, ale... Kurně, jak? Posno. No a teďka už asi vyhrajem, protože... Jsme dobrý. Hele, ty jsi odpálil věž? No. Ty jsi nahoře na věži? No, já jsem tam byl. Počkat, tak na který jsme nebyli? Já nevím. Jo, na tamhle tý kamenný jsme nebyli ještě. Aha. No, v této české boli... Proč se zabijeme mezi sebou, ty idioti? Já nevím. Ježíš, to jsou kreténi. Ježíš, to je fakt utrpení hrát s takovýhlema blbama. Počkat, a oni... Počkat, kam zmizel? Počkat, tak tohle jsme taky odpálili? Jo, asi všechno jsme odpálili, počkej. Ty jsi odpálil kolik věží? Jednu. Kterou, velkou nebo malou? Tuším velkou. To mi neříkej. Nevím, je to nějaký posraný, nevadí. Já se půjdu najíst a pak hnedka půjdu hrát zase něco jiného, no tohle to jsem moc. No počkej. Ne. Jinak to Teratech ma bavilo, to si zahrať. No jo. Teď já půjdu za chvíli Teratech, ale musím se najíst, takže... Takže čau. Velku jsem neodbuchol. No, no, tak to je blbý, no. Já se tady dám TNTčkama, aby to bylo teda hotový. Hej! Idiote! Sakra. No, dobrý. To byla tuším malá, no. Keď hen to je velká. Banzaj! To. Až teď. A teďka vyskočíme ven, oh yeah! Goodbye. A GG, vyhrali jsme. Tak jo. Tak. Já se jdu najíst a pak hnedka půjdem na asi teda.